Takže zdravím všechny, já jsem Ogi, vítám vás u dalšího videa a tentokrát máme první sneak peek na další aktualizaci v Clash Royale. Tak, dneska si pokecáme o dvou úplně nových čestkách, a to je teda Epic Chest a Legendary Chest, ale prvně si povíme něco o těchhle obou, o těchhle vlastně nějaký věci, které mají tyhle dvě čestky společný, řekněme. Tak, obě čestky budete moct koupit v shopu s tím, že tam budete mít takovou, řekněme, tabulku nebo něco takového, kde bude napsáno speciální nabídka, no a vy jednou za čas, třeba jednou do týdne se vám to tam objeví a jednu z těchto dvou čestek si budete moct koupit. Tyhle ty čestky budou samozřejmě možný, bude možný vlastně, že vám tady ty čestky vypadnou i z bitev, takže jediná možnost, jak je získat, určitě není jenom to, že si je koupíte, což je paráda. Potom, co se vám ta nabídka objeví, tak máte jenom 24 hodin na to, abyste si tu čestku koupili a pak to zmizí. Tak, první čestku tady máme teda Epic čestku. V ní máte potvrzených 10 epiků a stojí 10 000 goldů. Nezáleží na to, v jaký jste aréně, můžete být v aréně 1, můžete být v aréně 9, ale tahle česka bude vždycky stát 10 000 goldů. A pochopitelně, jestliže jste třeba v aréně 3 a koupíte si ji tam, nebo ji nějak vám padne, tak z ní budou padat jen epiky, které jsou do arény 3, takže ne žádný epiky z vyšších arén. No a druhá česka je tu Legendary chest, která je fakt jakože hustá a ta neobsahuje nic jiného než tu Legendary kartu, takže žádný goldy, žádný gemy, žádný jiný karty, prostě jenom Legendary karta. Buď jedna, anebo pokud se vám zadaří, možná vám můžou padnout i dvě. Ta se teda otevírá 24 hodin a stojí těch 500 gemů. Tohle z toho videa není moje, takže zase mi napište, kde jsem vzal tady ten účet s těma nekonečnýma zdrojema a takhle byla věcma. Tak, tohle by bylo teda z tohohle prvního sneak peeku všechno. Já doufám, že jste vám tohle video líbilo a že jste se dozvěděli něco nového. Pokud ano, tak ho nezapomeňte ohodnotit lajkem. Já se na vás těším teda zase u dalšího videa. Očekávám, že to bude další sneak peek, protože těch bude poslední dobou ještě plno. No a mějte se krásně a čus.